Každý vztah jednou trošičku vyhoří. Záleží jen na vás, jak moc ho budete opečovávat. Rozo! A to jsi ty. Děkuji, drahá, dobře. Jsi oblečen? Neobvyklá událost. Práce. Blbečku. Gajo, jak zajistit, aby vztah nevyhasl? Ono, většina lidí má pocit samozřejmě na začátku vztahu, že ta biochemie to udělá za ně a že vlastně jako nemusí nic dělat a že takhle je to přirozené a správné. A ono vlastně, řekněme třeba 9 měsíců, rok, někomu půl roku, někomu roka půl, trvá ta doba, než to začne pomalu vyhasínat. Cokoliv děláme v tomhletom prvotním zamilovaném driveu, je jako kdyby předem odpuštěno, jo? Že to vlastně tak nemusíme konzolidovat následky toho, že se to třeba nepovede, protože furt jsme zamilovaní. Pak je nějaký období pár měsíců, kdy si toho nevšímáme a pak najednou, aha, tak teď je ale problém. Většinou ve vztahu začne jakoby mizet romantika. Osobně vnímám třeba u klientů, že tam přestanou být jakoby nějaký ty společné záležitosti, že lidi přestanou sdílet. Dá se říct, že se z nich stanou třeba dvě individuality, které se prostě doma jenom potkali u televize a ráno se zase rozchází. Najednou vyhasíná ten kontakt mezi lidma a lidi už vlastně se nemají co říct a pak vlastně dochází k tomu, že to vyhasí. Nalil jsem ti horký čaj do klína, pořád nic? No já. Zničila jsi mi život. Máš nějakou třeba jednu radu pro absolutního neromantika? Co by měl jako první věc udělat? Řeknu jednu, ale řeknu dvě. První věc, hudba. Hříšný tanec, jo, je zaručený koktejl, který mezigeneračně působí na ženy perfektně. A druhá věc je, umíš přešlapovat z pravé na levou, tak umíš ploužák. Takže zkuste si ploužák po mnoha letech, obejměte se, tančete spolu. Ploužák umí každý chlap. A tohle jsou takový jako romantický infuze do toho vztahu, který vlastně dokážou oživit.